Ahoj, David, EU Runner, zdravím vás z vídeňského letiště. Je pátek odpoledne a já se chystám na víkend do Barcelony, protože mě tam pozval můj běžecký partner Top 4 Running na půlmaraton, no takže už se nemůžu dočkat. V Barceloně je nádherný ráno, čeká nás teďka nějaký zhruba dvouhodinový běh nebo nějaký běžecký srandičky. Ráno jsme posnídali, zahráli jsme si seznamovací hru, potkali jsme se všichni mezi sebou, trošku jsme si potřásli poutvema. No a teďka jdeme běhat. Jsem tu. What's going on? Tak, máme tady soutěž, po parku je ukryto nějakých 20 QR kódů a my jich musíme co nejvíc najít za 20 minut a odpovědět na otázky, které jsou vždycky pod těma QR kódama. Je to sranda, ale zatím jsme našli jenom dva. Po dopoledním blbnutí teďka všichni půjdeme na společný oběd a potom máme chvilinku pauzu, ale ne moc dlouhou, protože pak nás čeká nějaký výlet tady po Barceloně a pak už asi večer budeme mít volno a budeme se připravovat, půjdeme brzo spát, aby jsme zítra na půlmaraton byli vyspalí. Tak a je to tady, den D, je 7:30 ráno, mám hodinku do startu, trošku fouká, je asi tak já nevím 10 stupňů, takže je to na bundu. Ale ten maraton v tom, teda půlmaraton v tom bude příjemný. Myslím si, že se poběží pěkně. Poběžím v tílku asi. No, říkal jsem si, že si stanovím nějaký cíl. Zkusíme 1:35. Nebyl by to můj nejlepší výkon, ale na druhou stranu je to hratelný. Vzhledem k tomu, že mám za sebou měsíc tréninku nebo měsíc a půl, tak nic velkého očekávat nemůžu, ale 1:35 by mohlo dát. Tak uvidíme. Každopádně jdem se rozklusat. Comencem aquí a posar-nos seriosos ja, estic Pascal Falcós! Volem començar a preparar-nos perquè això en breu arrenca menys de 8 minuts per la sortida de Benvins, mitja marató Barcelona, Ebrons! Zatím to jde, držím tempo kolem 4:20, uvidíme, jak dlouho mi to vydrží. Kilometrů za 43 minut. To vůbec není špatný, ale už začínám zpomalovat. Tempo začíná padat na 4:25, začíná to být maso, ale držím.
19. kilometr, tempo furt 4.25 a za chvíli mi chcípne kamera, tak si budu šetřit baterku do cíle. Tak jedem, finish. Hodina 33 podle hodinek, hodina 34 podle oficiální časomíry.